Cystická fibróza je multiorgánové progresivní onemocnění, které postihuje zejména plíce. Že se s touto nemocí dá aktivně sportovat, cestovat i podnikat, dokazuje můj první host Lukáš Hudeček. Ahoj Lukáši. Ahoj, děkuji za pozvání. Tak první bych se asi zeptala, co vlastně cystická fibróza je a co postihuje tedy více dopodrobna. Tak jak už si nastínila, je to nemoc, která postihuje zejména plíce, ale i další orgány, zejména třeba slinivku. A je to nemoc, která je prostoupena víceméně celým tělem. Je to nemoc dědičná, to znamená, člověk musí se vlastně potkat dva lidé, kteří jsou přenašeči cystické fibrozy. A potom se může stát, že se jim narodí dítě s cystickou fibrozou. Těch pacientů v České republice je aktuálně kolem 700, takže je to poměrně vzácná nemoc. A je to nemoc, která člověka provází každým dnem jeho života a která bohužel stále není plně vyléčitelná a nějaká předpokládaná doba dožití s tou nemocí taky není úplně vysoká, ale naštěstí se to v posledních letech velmi zlepšuje. A vlastně, jaké ty projevy té nemoci tě nejvíce, jak to říci, vlastně ovlivňují v tvém životě? Tak nejvíc postižené jsou určitě ty plíce. V těch plicích se pacientům z CF vytváří hustý hlen, prakticky pořád, a toho hlenu se musí zbavovat. Dělá se to zejména inhalacemi. Pacienti s cystickou fibrozou tráví často i několik hodin denně inhalacemi různých roztoků, ať už například solného roztoku nebo dalších roztoků. Inhalují, ať už buď to jakoby pusou nebo nosem, a musí si ty svoje dýchací cesty průběžně čistit, ale mnohdy jen toto nestačí, nebo nikdy toto nestačí, je tam potřeba i další, jsou tam i další aspekty té léčby, spousta léků, nějakých výživových doplňků, léků na trávení, často jsou tam třeba i nějaké hospitalizace, kdy vlastně pak člověk musí mu podávat nějaké vitamíny i jako intravenozně, a ta nemoc krátká, není to žádná sranda s ní, ale dá se snížit. A když jsi zmínil to trávení, tak jsou nějaké vlastně problémy, které tě doprovázejí, nebo jak to vlastně řešíš? Co se týče trávení, tak řekl bych to takto. Jsou tam problémy, ale dá se na ně dívat i jako na pozitiva. Řekl to vysvětlím. Je to proto, že člověk z CF, když přijímá potravu, tak velkou část té potravy nestráví. Nevím teďka přesná čísla, ale dejme tomu zhruba třeba třetinu té potravy vlastně nestráví, byť si před tím jídlem vezme ty trávící enzymy, které si musí před každým jídlem, pokud si je nevezme, tak nestráví nic z té potravy, takže pár minut po jídle jde na záchod, jo, ale i když si ty enzymy vezme, tak tu potravu nestráví celou, to znamená, člověk z CF potřebuje vysoce nutričně hodnotnou tu potravu, aby vlastně toho snědl mnohem více, než by normálně potřeboval, a to je právě si myslím ta výhoda, protože já se můžu v podstatě předspávat a nic moc se mi nestane, jakože bych nějak extrémně přibral. Takže ta dieta s cystickou fibrozou je vlastně velmi příjemná. Člověk může jíst smažená jídla, prostě bramborky, čokoládu, cokoliv. A je to vlastně skoro, i bych řekl, žádoucí, aby takto jedl. Takže aspoň i nějaké výhody ta nemoc má, jak je vidět. Takže vlastně jsi omezený jenom na tom, že musíš doplnit co nejvíc ty kalorie, ale žádnou další dietu nemá, že by se třeba musel vyhýbat nějakým potravinám nebo tak. Jsou i nějaké potraviny, kterým se musím vyhýbat. Jsou to třeba potraviny, které v kombinaci s nějakými léky nemůžu konzumovat. To mi napadá z hlavy třeba grep, který vlastně já nemůžu jíst kvůli jedním lékům, které beru, takže jsem už vlastně, možná nikdy jsem vlastně neměl grep, ale tak mi to ani zase tak nevadí. A jsou i nějaké další třeba potraviny, které nejsou úplně vhodné, ale v zásadě bych řekl, že ta dieta není tak limitující, jako například nějaká bezlepková a podobně. Co se týče grepu, tak to si myslím, že aspoň za mě o nic nepřicházíš. A třeba jsi vlastně schopný doplnit ten svůj energetický příjem, nebo si musíš i pomáhat nějakou jinou cestou? Já naštěstí mám jídlo hodně rád, takže jsem víceméně schopen i bez nějakých větších výživových doplňků ten režim splňovat, ale existuje spousta možností, jak právě tomu pomáhat. Já jsem to párkrát zkoušel a vůbec mi nechutnali, bohužel. Takže musím jít tou klasickou cestou a prostě se přijít. Teda je pravda, že když jsem třeba ještě hrál baseball a chtěl jsem přibrat, protože jsem
nebyl spokojený s tím, jak na tom hřišti nepálím daleko a tak, tak tehdy, zejména třeba kolem mých 15 let, to jsem fakt jako vážil 45 kilo, jo, nebo kolik hrozně mal, měl jsem tehnučky, ručičky, nožičky a chtěl jsem cíleně přibrat a bylo to obtížné, takže v té době jsem s tím musel víc bojovat, než třeba zdraví kluci okolo mě, kteří v té pubertě rostli, jo, byli obrovští, najednou jsem byl v té šatně o hlavu nejmenší a tam to třeba byla trochu komplikace, takže jako přibírat a nabírat svaly a tak je trochu těžší, ale přesto si myslím, že jako dá se s tím ještě žít, to není tak hrozný. Dobře, a možná bych se vrátila k té léčbě, ty jsi nějak naťuknul tu medicínu, tak jde to nějak hodně dopředu, zvyšuje se nějak ta šance na delší dožití? Určitě se to zlepšuje. Já když jsem se narodil, tak z toho, co tak nějak mám nějaké informace od rodičů a tak, tak v té době se vlastně vůbec nevědělo, jestli tady budu jako vůbec přes dětství, jestli se dožiju vůbec puberty a podobně. A i kdyby ano, tak ta doba dožití tehdy byla třeba kolem 30 let maximálně a dneska už se to postupně zvyšuje, přichází na trh stále nové léky a ten pokrok v té medicíně upřímně je mnohem rychlejší, než jsem si třeba myslel a než jsem i doufal, když jsem si o tom smutný čítal po nocích, jako jak to vlastně se mnou vypadá, ale opravdu se to hodně zlepšilo. Dneska já mám léky, které prošly takovou studií dlouhou a zejména s nimi se ta doba dožití hodně prodloužila, nebo ta naděje na to delší dožití hodně prodloužila, takže já dneska, já jsem celoživotní optimista a žiju s tím, že prostě pevně věřím tomu, že dožiju klidně i stovky, ale asi proto bude potřeba udělat ještě hodně, hodně úsilí. A je třeba i v porovnání s Českem nějaký stát, kde jsou ještě dál, kde, jako jestli jsi někdy nepřemýšlel o tom, že by ses i třeba přestěhoval někam, kde by to zdravotnictví mohlo být přece jenom trošku dál? Co se týče téhle nemoci? No, tak jakož to tak bývá v mnoha odvětvích, tak si myslím, že třeba ve Spojených státech přece jenom to asi je o trochu dál. Ty novinky nebo i ty funkční léky k nám do Evropy třeba přijdou s několika letým zpožděním, ale to je třeba nevím, rok, dva, jo, takže to není zase tak hrozný. A naopak bych řekl, že v České republice jsou ta centra pro cystickou fibrozu velmi jako vyvinutá a velmi se tady tomu věnují. Je tady klub nemocných cystickou fibrozou, který tady odvádí vynikající práci, jsou tady specializovaná pracoviště. A právě naopak si často říkám, když jsem někde třeba v zahraničí, tak tam tak jako mi naskakuje v hlavě, že si tady by byl nějaký týka problém, tak úplně nevím, kam bych šel, jestli by tady to šlo nějak efektivně řešit. Zatímco v Česku se cítím velmi bezpečně a mám skvělé doktory, kteří jsou i progresivní v tom, jo, učí se o těch nových trendech v léčbě té nemoci a tak dále, takže řekl bych Česko na tom z tohoto pohledu velmi dobře. Mm-hmm. Já jsem se teda i takhle z té naší konverzace všimla, že jsi, co se týče nemoci, takový optimistický, nebo vlastně nenecháváš se tím aspoň takhle navenek tolik strhnout, tak pak si i říkal, že jsi to tak neměl vždy, tak možná jsi bys mohl nějak popsat tu tvoji cestu k tomu optimismu? Jo, to je těžká otázka. Myslím si, že to začalo už v mým raném dětství, už v době, kdy jsem ještě o té nemoci ani nějak nevěděl, že ji mám, když mi byly 2-3 roky. A je to obrovská zásluha mých rodičů, kteří se k té nemoci postavili nejlíp, jak mohli. A v době, kdy už jsem o té nemoci dokázal nějak přemýšlet, což teda nedokážu říct, jako kdy to bylo, ale někdy ve školce, řekněme, tak jsem tak nějak postupně začal zjišťovat, že ten můj zdravotní stav je vlastně dobrý, že jako ti rodiče se o mě tak dobře starali a zajistili mi tak dobrou léčbu, že na poměry té nemoci mám dobrou startovní čáru a to mě možná nabilo nějakým prvotním optimismem a poměrně brzo jsem si nějak tak vnitřně jako uvědomil, že ten optimismus a ta víra v to, že ta nemoc mě prostě nesestřelí nikdy, je ten nejlepší přístup, jaký k ní můžu zaujmout a začal jsem se o tu léčbu si myslím v velmi raném věku jako sám zasluhovat, že jsem opravdu se snažil to nešidit nikdy a dělat maximum, co jsem mohl dělat. A já mám velký štěstí, že teda já úplně miluji sport a sport je další pilíř té léčby, který je velmi důležitý, protože tím sportem se ty hlany v těch plicích také dají strašně dobře čistit. Takže já, když jsem celý den sportoval, tak jsem se vlastně celý den léčil a to ještě něčím, co jsem miloval, ať už jsem hrál s bráchou fotbal v parku, nebo jsem s našima jel na kole, nebo kdekoliv. Tak zkrátka ta cesta byla asi taková to, no. A je třeba nějaký aspekt, který tě při tom sportu omezuje, co se týče nemoci? Určitě, tak ta vitální kapacita plic
pacientů s CF je menší než u zdravých lidí. Teoreticky bych neměl být schopný, zejména v nějakých vytrvalostních sportech, uspět a myslím si, že bych ani jako neuspěl, kdybych hrál na nějaké vrcholové úrovni, ať už třeba fotbal nebo podobný sport, anebo dokonce něco jako triatlon nebo nějaký maratony běhat, tak to by asi nešlo. To s cystickou fibrozou je skutečně velmi obtížný a vím jenom o velmi málo lidech, ale existují. Velmi málo lidech, kteří třeba i běhají nějaký triatlony a jsou v tom jako docela úspěšní, tak takový lidi teda extrémně obdivuju. Protože na druhou stranu ty si říkal, že hraješ tenis, tak to si myslím, že asi může být sport na fyzičku. Takže si určitě musel takhle vybudovat, tak jak se to dá vlastně zvládnout? Jo, tak já jsem asi od mala hrál baseball. Baseball je sport, který mám v krvi ze všech sportů nejvíc. Hrál jsem od toho, co jsem se pomalu narodil, takže ten baseball mě provázel celým dětstvím, dospíváním. A v tom baseballu jsem se nějakým přirozeným způsobem tu fyzičku celkem budoval. Potom, když už jsem byl v nějakém věku, řekněme kolem 15-16, tak jsem se začal i trochu zajímat jako o nějaké cvičení a začal jsem makat ještě trochu víc nad rámec. No a potom vlastně v nějakých 20 letech jsem s baseballem skončil z více důvodů, ale jako v dobrým, ale skončil jsem a vrhnul jsem se právě na sporty, jak jsi zmiňovala, tenis, florbal, to dneska hraju nejvíc hokej. A to jsou sporty, které jsou na plíce mnohem náročnější než ten baseball. Ale to je právě to, co od toho chci. A když si třeba mimo ten sport, tak dá se říct, jak často třeba myslíš vlastně na tu nemoc? Jsou dny, kdy na tu nemoc tolik nemyslím, ale hodně se to odvíjí asi od aktuálního zdravotního stavu. Třeba zrovna teďka, bohužel, já jsem prodělal nějaký takový záněty nepříjemný. Takže skutečně, když jsou takovýhle dny, kdy člověk má nějaký ten infekt v sobě, tak pak na tu nemoc myslí samozřejmě víc. Ale jak jsem říkal, jsou dny, kdy na tu nemoc skoro ani nespomenu. Brát si ty léky a vyhýbat se těm různým rizikovým faktorům, kterých je spousta i jako v běžném životě, tak to už je nějaký automatismus pak pro pacienta s CF, si myslím. Takže jako jsou dny, kdy se dá fungovat na takového jako autopilota, tu nemoc si řešit jen tak podvědomě, vzít si léky, jasný, prostě jdu jíst, beru si léky a tak dál. A není to nic hroznýho, ale jsou i období, kdy prostě to je nepříjemné, takže záleží, hodně záleží na tom aktuálním stavu. A mohl by si možná přiblížit, o jaká místa se jedná, když jsi říkal vlastně ty riziková místa, kterým se třeba vyhýbáš, tak o co tak nějak jde? Život s cystickou fibrozou bych řekl, že je trochu jako opičí dráha, protože těch rizikových faktorů je opravdu spousta. Mohl bych jmenovat třeba stojaté vody, což jsou například kaluže, když naprší a ty kaluže jsou dlouho na té zemi, nevyschnou ještě, tak se v nich začnou tvořit bakterie, které jsou pro tu cystickou fibrozou nebezpečné. Jsou to třeba nechlorované bazény, jsou to akvária s rybičkami, které pokud nejsou nějak čištěné, jo, je to třeba ta stojatá voda, je i třeba voda, která jenom je balená voda z obchodu, ale když se rozdělá a pak zůstane třeba delší dobu v ledničce, prostě napůl vypitá, tak normální člověk samozřejmě si může prostě dopít během 3-4 dnů, ale pacient CF nemůže. Ten vlastně by měl vypít třeba do 12 hodin nebo aspoň 24, pak už tam taky můžou tvořit nějaké bakterie a tak dále. A jsou i další položky, no, jsou, já nevím, cibulové slupky, jo, jak jsem zmínil, třeba ten grab. Je toho prostě spousta takových jako věcí, i třeba obecně jako zalidněná místa, takže já nevím, autobusy, jo, koncerty, cokoliv takového, tak kdekoliv je těch lidí víc, tak se tam zvyšuje exponenciálně to riziko nějaké nákazy, protože člověk z CF, když chytne nemoc, která třeba pro normální člověka nebude nějak závažná, tak pro něho to jako závažná být může, takže těch rizik tam je opravdu spousta. Člověk se s tím musí naučit nějak pracovat. Takže třeba dovolíš si někdy jít na koncert nebo takhle? Jak to vlastně máš? Jak to tak balancuješ vlastně? No jako zrovna na koncert nebo tady, když jsem měl ten prvek, jako ten faktor s těmi přilidněnými místy, tak tam si myslím, že tu ostražitost mám trochu menší. To prostě upřímně nechci kvůli té nemoci si odepřít koncerty a jako jít do města. Takže to prostě snažím tak nějak jako chodit tam a žít normální život. Ale třeba ty cibulové slupky, jo, tak nepůjdu prostě do kuchyně, když přítelkyně nebo mamka krájí cibuly. Nedám si grep, protože mám chuť na grepový džus. Jo, když vidím kaluže, tak do nich neskáču. Nebo prostě když vidím někde rybičky, tak jako v akváriu, tak taky jakoby tam si nesednu přímo k tomu třeba. Takže jako ty rizika je potřeba nějak balancovat. A je ta nemoc, nebo jak moc je v Česku zastoupená? Protože jsi říkal, že je nějaká
možnost, že bys právě na tom koncertu třeba někoho potkal, tak jestli statisticky je ta možnost vysoká, že v nějakých těch pár tisících lidech tam bude někdo takový, anebo je to jakoby jenom zřídka? Je to zřídka, ta nemoc je velmi vzácná. V Česku jí trpí zhruba 700 lidí, takže z těch 10 milionů to není zase moc, ale jak se říká, náhoda je blbec, jo, člověk. Stačí jedna fakt blbá chvilka a může se člověku změnit život ze dne na den. A možná bych se tě ještě zeptala více z tvého života normálně, co tě tak třeba ještě naplňuje, krom toho sportu, co tě baví? Mě hodně baví kurzové sázení, já se tím sázím na sporty, tím se živím už, to nemůžu říct, teďka to je skoro nelegální, takže to kurzové sázení bylo úplně vlastně perfektní propojení mnoha mých zájmů a živím se tím do dneška, takže to mě velmi baví, takže ten sport, ať už aktivní, tak i pasivní. No, baví mě podnikat, měl se sebou nějaký podnikatelské aktivity, nějaké firmy. Už poměrně v útlým věku, nebo třeba v 16, už jsem jako začínal podnikat a to mě vždycky bavilo něco tak jako vymyslet, nebo tvořit, nebo něco budovat. No, rád cestuju, mám rád i jako jídlo, takže rád cestuju jako ve spojení s gastronomií. Takže tak celkově bych řekl, že mám rád život celý. No. Tak když jsme se bavili o tom podnikání, tak mohl bys třeba říct, na jakém projektu jsi pracoval, nebo co ti takhle napadá? No, tak pamatuju si, že vlastně úplně první projekt byl taková jenom páka malá věc, ale snažil jsem se, když jsem se trošku naučil to kurzové sázení, tak učit to i nějaký další lidi, ale to mi vydrželo tak rok. Jako, bylo to pro mě zajímavá zkušenost určitě. Poprvé jsem si tam vyzkoušel nějaké založení firmy, nějaké vedení, účetnictví, marketing a tak. A i samotný ten biznis, práci s lidmi a to, takže to byla fajn zkušenost. Potom další projekt byl takový e-shop s náramkama, který tak vlastně jeden mám na ruce ještě pořád, to už sice x let, ale ještě jsem ho někde doma našel, někoho nosím. Tak to, ten projekt mě bavil, to jsme vlastně s dvouma spolužečkama se tomu věnovali, holky pletly náramky a řešili tady jakoby odesílání a tak. A já jsem tak to zaštiťoval, řešil ty věci okolo. A tam se mi líbilo, že to mělo i přesah charitativní. Potom jsme s kamarádama rozjeli ještě trochu větší e-shop s dárkama, dárkový e-shop, který se nám teda rozrostl až do takové míry, že jsme kvůli němu vlastně všichni odešli z Vysoké, ale byla to jako nedoceněná zkušenost pro mě úplně obrovská. Tam jsem se naučil, si myslím, 90% toho, co dneska si troufnu říct, že v tom biznisu jako nějak umím nebo ovládám. Teď jsem teda z té firmy už před nějakou dobu odešel, už jsem vlastně předal svým společníkům v Bílým, což jsou skvělí šikovní kluci. A teď teda jsem, já to tak nazývám, že jsem v takovým malým důchodu teďka. Prostě potřeba jsem si opravdu odpočinout, bylo to pro mě intenzivní ty roky a asi jsem si toho naložil na sebe víc, než jsem byl schopen zvládnout. Takže teďka si dávám takový jako oddech, víc se soustředím na nějaký rozvoj sebe sama. Studuju vlastně i teďka MBA v Praze, což mě taky baví a chci se něco dozvědět o tom biznisu jako opravdového i teoretického a nejenom to dělat pořád intuitivně až do konce života, protože to by taky nemuselo dopadnout dobře. Takže teďka mám takový oddech, ale časem se asi zase do něčeho pustím, aspoň doufám a myslím si, že jo, protože mám takovou podnikatelskou krev, baví mě ty věci prostě rozjíždět a vymýšlet a tak, takže třeba se něco asi naskytne. Ještě se úplně takhle vrátím k tomu cestování, tak nastal někdy moment, na který by si vzpomněl, u kterého se třeba bál o svůj život, nebo jsi vlastně říkal, tohle není úplně dobrá situace, co se nemoci týče? No, tak to napadly mi asi takový dva momenty. První byl, když mě bylo asi 14, letěli jsme s baseballem na jeden turnaj do Ameriky. Já jsem poprvé cestoval bez rodičů, na takový turnaj větší. A měl jsem s sebou právě spoustu léku, protože většinou to jako u pacientů z CFS cestování vypadá tak, že mají prostě o jeden kufr víc a ten kufr je plný léku a různých preparátů, inhalátorů, sterilizátorů, přístrojů, všech možných. A tam právě jsme přiletěli do Ameriky a tam byli nějací celníci obrovští, takový dvě gorily americký. Teďka já jsem se hrozně bál a oni mě začali jako tak křičet, protože jsem měl spoustu těch léků a já jsem měl nějaký takový papír z nemocnice, kde to bylo jako vyjmenovaný, ale prostě nebyl, no, jako měl jsem hodně latentní znalost angličtiny v té době, takže jsem tak jako spíš rukama nohama dorozumíval ještě tehdy. A to třeba byl moment, který pro mě nebyl moc příjemný, a tam jsem se jako trochu bál a připadal jsem si, jak kdyby mě brali nějakého teroristu, přitom jsem prostě byl nemocný člověk a měl jsem akorát všechny svoje léky, které potřebuju, ale nebyly jako moc shovívavý v tomhle.
a nakonec to nějak vyřešil, jako nebyl to pak jako problém, jenom prostě to pro mou 14-letou dušičku malou nebylo příjemný, ale jinak se to pak vyřešilo v pohodě. A ještě si možná chtěl mluvit o něčem? Jo, no, ještě jsem se vybavil, jak se na to ptal, tak jsem se ještě vybavil situaci, to vlastně bylo zase na mistrovství Evropy v Itálii, když jsme hráli s týmem baseballovým do 18 let, tak jsme hráli teda v obrovských vedrech, tehdy v té Itálii to bylo někdy uprostřed léta, tam byly prostě pomalu 40 a my jsme tam, ještě ten baseball je takový, že člověk je navlečený v té uniformě a fakt jako je hrozný vedro a byli jsme celý den na hřišti. A právě na konci toho turnaje jsem tam měl takovej jako největší zdravotní kolaps, asi jsem měl, kdy fakt po konci toho turnaje mě zkrátka to celé tělo úplně jako vypovědělo službu, spousta orgánů a všeho, prostě najednou jsem se v autobuse, pak cestou jako na hotel a když mě už chtěli odlítat, tak jsem se zkátil k zemi a vůbec jsem nemohl jako nic dělat, tak jsem tam právě byl hnedka odvezený do nemocnice a to byla jako, nechci říct úplně jako polní nemocnice, jo, ale nebylo to žádný velký město a byl tam problém v tom, že ti lékaři nerozuměli vůbec anglicky, takže tam tehdy naštěstí byli i moji rodiče na tom turnaji, takže teďka, který je doktor a je to jako výborný člověk, prostě odborník a umí perfektně anglicky a doktorsky, tak se naštěstí tam dokázal pak v té nemocnici nějak domluvit s tím personálem, ale a tam mi dali nějaký teda kapačky, nějakou chvilku jsme tam nechali a pak mě propustili naštěstí domů. Ale to taky nebyl příjemný moment, no, protože jsem tam vlastně byl trošku ponechaný jako do rukou těch zdravotníků, kteří mi nerozuměli, nebo já jsem teda v té době ani nemohl moc mluvit, já jsem se tam svíjel někde v křečích a spíš to řešili jako trenéři a rodiče. Ale tohle byl prostě nepříjemný moment, který jako mi utkvěl hodně ve mně utkvěl a tam si myslím, že jsem asi byl určitě jako za svůj život nejblíž nějakému pořádnému průšvihu s tou nemocí. Já jsem rád, že to nakonec dopadlo ještě poměrně dobře. Pak jsem z toho sice měl nějaký zdravotní následky trochu dlouhodobější, ale v kontextu toho, co se mohlo stát, tak to ještě dopadlo velmi dobře. Takže to jsou takové asi dva nejintenzivnější zážitky z cestování, co se vybavuju. Lidé s tímto onemocněním se více mají potit. Tak jak to máš třeba s tím sportem? Protože tam člověk samozřejmě produkuje ještě o to víc. Tím, že se člověk hodně potí, tak se z toho těla dostává hodně soli a tam potom v tom těle může chybět. Takže často třeba u sportu, zejména v létě, když jsou hodně velký vedra, fakt se teda hodně potím, tak třeba piju slanou vodu u toho sportu, což je odporná věc. To prostě mě strašně nechutná, ale vím, že to jinak nejde, protože když bych ji právě nepil, tak by tam mohlo dojít nějaké jako disbalanci těch jontů a mohl bych právě třeba skolabovat. A je možné, že třeba tehdy i v té Itálii to byla částečně příčina toho kolapsu. Takže jako, je to pravda, že člověk se hodně potí. Mě to třeba vadí i u tenisu, protože mi hrozně potí dlaně, takže pak mi ta raketa klouže, nebo hokejka na floorball, nebo kdekoliv. Takže je to spíš jako taková otravná věc, další malá otravná věc, co tu nemoc provází. No. Takže tak to je. Ale i přes tady ty všechny obtíže vlastně zůstáváš pořád pozitivní, sportuješ. Snažím se k tomu tak přistupovat. No. Prostě s tou nemocí člověk každý den tak trošku jako bojuje o život. A to ostatní, co se děje, tak vlastně může být trochu víc nadhledem, protože je vděčný jen za to, že se do toho dne probudil a že je v pohodě. Takže mě ta nemoc vlastně dala i strašně moc dobrýho do života. A nechci říct, že jsem za něj jako rád, to by asi nevyznělo úplně dobře, ale člověk se tomu prostě musí nějak postavit a když si najde tu cestu, tak se s tím dá žít spokojený život, plný optimismu a plný zábavy a všeho. Tak jo, děkujeme, ať se daří a děkujeme, že jsi udělal čas. Jo, rád se stalo.